Dobrý den, dámy a páni, vítám vás u regulérního vlogu, a neboli rozuzlení. Dneska se budeme zabývat tím, kam to budu směřovat tento rok, jestli teda nakonec na jarní sezónu, nebo až na tu podzimní, či na obě. Tam potřebuji vidět, ukáž? Úžasný. Věci mají tak, že máme 5 minut asi baterky, ne, máme 5 minut paměti, že? Nakonec se teda budu směřovat až na podzim, na Arnold Classic do Španělska, ale bude to velmi obtížný plán, jelikož musím nabrat minimálně 7 kg čisté hmoty za 8 měsíců, což je velmi reálné. A Moravu a tady ty soutěže musím dát stranou. Mám tam kluky, kteří budou připravovat na Moravu a na Čechy, takže vlastně si tou přípravou projdu s něma. Můžeš mít nějakého trenéra na přípravu? Takže trenéra zatím nemám, nemůžu nějak se rozhodnout, nebo spíš hledám, přemýšlím, dedukuju, koho bych mohl tak jakoby oslovit. No jinak začal jsem teda objemovou přípravu, jim to nějak solidně to jim, ale pořád mám problém do sebe dostat to, co bych měl, že se mi občas stane, že něco vynechám a je to špatný. Jinak váha okolo 102, 104 to se teďka hýbe. A co teďka v té objemovce jsem změnil zatím je to, že dělám kardio. Ale to, nedělám to tak kvůli tomu, abych hubl jako nějak, ale spíš abych aj měl větší hlad a kvůli srdíčku, abych byl zdrav jako řípa. No a myslíš, že to bez toho trenéra zvládneš sám, toho Arnolda? Bez trenéra to samozřejmě zvládnu sám, ale bude to na piču. Jako s tím, že ten trenér je důležitý v té přípravě, když už to je vyšší level, a to no, spíš kvůli těm detailům a to dotažení té formy, takže jakoby nejspíš tu dietu asi budu s někým už konzultovat, no, nebo měl bych. Ale chtěl bych asi někoho z zahraničí. A kdy začneš dietu? Dietu začnu podle formy, jak to bude vypadat, ale nejspíše předom června a července. V červnu už tak pomaličku do té jakoby dietky. A Arnold je kdy? Arnold je v září, nejsem si jistý kdy, kolem 20. myslím to bylo. Tak chci to všechno dokumentovat, dělat ty videa, jakože abyste viděli, jak se stravuju, jak cvičím, jak všechno kolem toho. Ale určitě chci dát zase nějaký posingový video, i tréninkový, abyste viděli, jak se to pohlo, nepohlo. Klasika, tam zase hodíme nějaké otázky a odpovědi. Kdo ještě přemýšlí, že by šel na jarní sezónu, tak mám tam asi jedno volné místo, takže to bych chtěl, můžete ještě oslovit. Já vám s tím rád pomůžu. Jo. Ten poslední měsíc té přípravy, což znamená asi to září, to budu fakt točit, to chci točit každý den, nebo aspoň obden. Jak to probíhá, to už bude úplně masakrální, aby si to viděli, pohled do zákulisí. Moje stavy hlavně, jsem úžasně příjemný a tak. Máme tady takový hec. Když na tomhle videu bude do konce ledna, což znamená asi, ne, to je méně 14 dní, 2000 zhlédnutí a více, tak se do začátku diety neoholím, že si nechám takzvaný plnofus. No, to není tak hrozný 2000, že? Takže můžete sdílet video a uvidíme, co z toho vznikne. No, do začátku přípravy Krakonoš, nebo ještě počkej, jak mi to říkali, že jsem room size. Mi chybí jenom zelená kamizola. Ptáte se mě na jídelníčky a ty a plány, tak normálně mi napište na stránce Pavel Červinka Bodybuilding na Facebooku do zpráv a domluvíme se, není problém. Tuhle sezonu jsem připravoval na závody fyzika, který dopadl velmi dobře. Na dvou soutěžích jsem myslel na druhém místě. Teďka jsem bych v týmu měl mít taky nějaký fyziky, tak ještě uvidíme, jak to dopadne. Takže si nemyslíte, že když já dělám kulturistiku, že fyzika neumím připravit, že se to nějak jako liší obrovským způsobem. To není pravda, ta příprava je téměř shodná. Až na to, že já držu víc teda než fyzici. Potřebuji sponzora, takže to by mě chtěl sponzorovat, není problém. Můžete poslat peníze. Si mohl koupit značkové oblečení, tady Adidas, rozumíte? Tohle jsem zrovna dostal teda od babičky, děkuju babi. Takže to je tím všecko, mějte se, nazdar!